Tak první branka, centr ze strany, já jsem si řval, že já, že potom, že si to nechám v klidu jakoby propadnout do koše a Honza Žídek to měl na hlavě, já si věřil, že to uhraje a nepouštěl to a bohužel to takhle nešťastně líznul prostě do brány a pod břevna to šlo dolů a ty už to tam jenom lehce doklepli, takže naprosto zbytečná branka, která Slovácko nakopla. No. Tak samozřejmě to není nic příjemného, jakoby osobně i pro mě jakoby nepamatuju, že bych dostal tolik gólů za dva zápasy a je to všechno o té poctivé defenzivy, protože říkáme, se zabijíme sami svýma chybama a to prostě se pak můžeme snažit, jak chceme, ale když přijdou takovýhle chyby, tak bohužel fotbal je o chybách, ale my těch chyb děláme strašně moc a tím se porážíme sami. Tak samozřejmě nám to psychicky trochu pomohlo, to je jasný, protože prohrávali jsme 3-0 a Slovácko bylo psychicky hodně, hodně nahoře a my naopak dole. Ale tato chyba samozřejmě nás trošku nakopla, protože jsme věděli, že když už dáme ještě jeden gol, tak už to bude 3-2 a bude to jedno branku, takže určitě nám tato chyba pomohla. No. Ale bohužel jsme ten gol dali jenom jeden po té chybě. No. Tak jsou to zkušenější hráči, samozřejmě teďka dostávají prostor mladší hráči a je to pro ně samozřejmě skok, jakoby v tu ligu hrát a říkám, kdyby byl Pepa Hraníček a Honza třeba zdravý, tak jakoby nám pomůžou, ale nejsou tady teďka, zranili se a my si prostě s tím musíme poprat, jak to je, no, to kluci se prostě za to musí chytit a snažit se tak, aby prostě to nebylo znát. Tak samozřejmě my jsme nemohli počítat, nebo nemůžeme počítat s tím každý kolo, že ty týmy pod náma budou jenom prohrávat a ztrácet body, tak to prostě je. Naší neschopností prostě sbírat body se dostáváme tam, kam nechceme a musíme se co nejrychleji zvednout, aby jsme prostě zachytili ty ostatní týmy, který bodujou a říkám, potom podzimu nestráceli prostě hromadu bodů, který prostě už třeba nejdou pořádně dohnat, takže my se musíme schopit co nejdřív, nejdřív teďka hnedka domácí utkání, máme dvě za sebou a ty prostě musíme bodově zvládnout zaplno, jinak to bude prostě složitý ta situace.